Ahoj, tady Vláďa Zatloukal z hudby Praha Band. Chtěl bych vás všechny pozvat srdečně na čtvrtek 16. července do klubu Vagon. Tam budeme hrát od 21 hodin a myslím, že už COVID-19 bylo dost a že bychom se všichni měli pořádně pobavit při dobrém pití a rock'n'roll. Tak přijďte všichni. Rock'n'roll nazdar!